Dámy a pánové, je tu další díl pořadu Reality bez obalu a tentokrát trošičku v jiném kabátu, protože mým hostem není realitní makléř ani manažer kanceláře, ale je to člověk, kterýho určitě dobře znáte, na realitním trhu velice známý, a je to realitní investor Libor Váka. Libore, ahoj a děkuji, že jsi přijel pozvání. Ondro, děkuji za milý přivítání. Já musím na začátek říct jednu věc, trvalo to asi půl roku, než jsme sledili diáře, protože ty jsi jako časově hodně vytížený. Jsem rád, že to klaplo, protože jsem se na ten rozhovor moc těšil. A rovnou se do něj pustíme, ať nestrácíme čas. Zajímá mi hned na začátek jedna věc, mimo investování, taková osobnější otázka, ale teď se s tím setkávám ve svém okolí, co se týče makléřů a tady té branže celkem často. Ty si veřejně někde psal, řekl, že jsi prošel v roce 2013 nějakým vyhořením. A co ti pomohlo se z toho vyhoření dostat? Jo, já udělám trochu úkrok stranu a vlastně vysvětlím, proč to vyhoření přišlo. Já jsem v roce 2007 založil Solaris, fotovoltaika, obnovitelné zdroje. A 8, 10, 12, 14 hodin, pondělí, neděle jsem prostě trávil v té firmě, bylo to moje dítě, neměl jsem tom zkušenost, mě prostě bylo 20, když jsem to zakládal. A najednou by přišel rok 2012, 2013, ta fotovoltaika začala být turbulentní, 50, 60 lidí ve firmě, 100 milionový obraty, a nebyla to sranda. A najednou jsem jako začal cítit, že tady jako tvrdě makám pro prachy a vlastně žádný jiný smysl tam nevidím. Pochopitelně, měl jsem tam skvělý tým, všechno to šlapalo, ale prostě nešlapalo to v mý vlastní hlavě, takže já jsem se rozhodl v roce 2013, že tu firmu opustím, zmenšil jsem ji. A tenkrát jsem si jako vlastně řekl úplně jednoduchou věc. Já potřebuju něco, kde budu mít víc času, abych si tu hlavu jako napravil, abych se srovnal, a ty nemovitosti vlastně tohle to přinášely. Čili já jsem tenkrát udělal otočku o 180 stupňů, a to, že jsem změnil vlastně obor, šel jsem z energetiky do nemovitostí. A s nemovitostmi asi neměl vlastně nic společného do té doby? Vůbec nic. Já o tom nic nevěděl, nic jsem neznal. Jediný, co, že jsem viděl baráky rodinný, kam jsme dávali fotovoltaiku, a to byla taky jediná moje zkušenost s nemovitostmi. Já se k tomuhle začátku vrátím. Ještě jenom k tomu vyhoření. Bylo to to, že tě prostě už nic nehnalo dál a byl si prostě jakoby na dně sám se sebou, když to řeknu, a hledal si nějakou změnu. A ta změna ti pomohly ty reality? Já to jako nechci úplně přehánět, že jsem byl na dně, prostě mě to nebavilo, neviděl jsem v tom smysl, neustále jsem řešil prostě problémy, nemohl jsem odjet na dovolenou. Vydělávalo to jako fajn peníze, ale já už jsem si jako zaplať pámu v těch letech uvědomil, že to nechci dělat jenom pro prachy. Jo. Takže já jsem prostě odešel, nechal jsem si jako nějakou dobu volnou úplně, a pak následně jsem začal trošku vstupovat do těch nemovitostí. Ten rok 2013 byl teda jako velmi pozvolný. Já jsem koupil v roce 2013 své první 2-3 byty samostatný, abych si to jako oťukal, že máš jako 98% volného času, protože koupit 3 byty jako není nic moc náročného. A ten rok 2013 bylo pro mě taky zotavení. Zároveň jsem čekal, jak bude šlapat ekonomika těch nemovitostí, protože já slýchával to, že nemovitosti super, taky jsem slýchával, a to byla většina, že to je špatný, že mi to vybydlí, že ti nájemníci nefungují, že to nemá návratnost, že nemovitost už jsem měl koupit v roce 2005. Tři, že už ty nemovitosti jsou na vrcholu. No dneska se tomu zasnějeme, že? Ale já o tom vůbec nic nevěděl. Jeden mi říkal černá a druhá bílá. Já jsem si říkal, dobrý, vyzkouším to v roce 2013 a udělám nějaký závěr. A nebál jsi se toho, že to neklapne? Že jsi šel vlastně do úplně jako nepoznaného prostředí? To, co ty mi teď říkáš. Nebál jsem se. Asi jako mám nějaký dar od Boha se tady těch věcí jako nebát, bojím se úplně jiných věcí. A pro mě to byla zkušenost. Pro mě to byla zkušenost a zároveň já jsem si v tom Solarisu jako prošel hrubýma chybama v tom podnikání, kde jsem jako přišel o hodně peněz. A vlastně jsem zjistil, že nic jiného se nestane, než to, že přijdu o prachy. Ale zároveň tam máš to poučení z té chyby, pokud máš 5 pohromadě a uděláš si jako analýzu té chyby. Takže jsem vůbec jako necítil strach. Ok, super. Spíš jsem cítil jako výzvu. A to tě hnalo dopředu. No jasně, bylo to zase jako něco, co jsem po těch 7 letech v tom Solarisu přestal cítit, a to byla ta výzva a ta chuť jako zase něco. A to je kolikrát jako větší hnací motor než ty peníze, to, co ty si říkal. Prostě je to vnitřní motivace. Dneska si poslechnete renovovaný prostě kauče a první, o čem mluví, je vnitřní motivace. To je to, co potřebujete. Co motivuje dneska Libora Váku?
Motivuje mě samozřejmě výsledek, motivuje mě úspěch té cesty, ale vlastně jako hlavně ten proces toho, jo. Protože já dneska se nemovitostem věnuju úplně minimálně. Je to takový paradox, ale mně se vlastně stalo to samé, co v tom Solarisu. Já jsem prostě 6-7 let dupal do nemovitostí. Já jsem je hledal, kupoval, rekonstruoval, obsazoval, dělal jsem daně, účetnictví a tak dále. A najednou po 6-7 letech jsem měl 100 bytů, v tom nakoupený jeden nebo dva paneláky, kompletně zrekonstruovaný, a prostě už jsem nemohl, jako jel jsem zase full time. To odkud jsem utek, tak se mi zase stalo. Ale já jsem věděl, jako, že tam mám jako jasnou linii, kam to chci dostat, a jakmile to tam dostanu, tak prostě končím. A já jsem si vlastně vybudoval tým kolem sebe, správce, rekonstrukce a tak dále. Takže já dneska, pokud se mám zabývat nemovitostma, tak je to o tom, že vlastně nemovitost chci vyhledat, vyjednat, zobchodovat a předat. A to mi vlastně jako na mý kupovaný nemovitosti trvá měsíc, dva, protože já vlastně koupím jednu nemovitost za rok, jednu nemovitost za dva roky, bavíme se o velkých činžovních domech. Takže proto vlastně jako nemovitosti už téměř vůbec nedělám a naopak jako 90% svého času pracovního dávám svým klientům, kde vlastně jako zažívám ty úspěchy těch klientů, vidím, že opustili svý zaměstnání, že se jim změnil život o 180 stupňů, že mají výrazně víc času, vydělávají výrazně víc peněz za menší úsilí, protože se jako začínají stávat úspěšnými v těch nemovitostech a jdou vlastně cestou jako realitních investorů. A to je jako fajn pocit. Hezky, super. Já nevím, jestli jsem vůbec na začátku zmínil, že vlastně přes 150 investičních bytů, což je jako obrovský číslo. Myslím si, že spoustu lidí si to jako vůbec neumí představit. Dostaneme se k nějakému k tomu procesu, ale než se k tomu dostaneme, tak vlastně podle mě na nás kouká jako většina lidí, kteří prostě neinvestovali ještě ani do jednoho bytu a chtějí ten první krok udělat. Jaký byl ten tvůj první krok? To, co ty si říkal, že jsi z první roku koupil 1, 2, 3 nemovitosti. Co by si těm lidem doporučil, jak vlastně jako začít? No, já kdybych v roce 2013 měl vedle sebe někoho, kdo by mi poradil, jsem dneska dvakrát, třikrát, čtyřikrát větší. A vůbec toho mu nelitu. Já jsem se prostě na tom spoustu toho naučil, otevřelo mi to dveře úplně někam jinam do vzdělání, ke svým klientům. To by tenkrát určitě, nebo to by určitě nepřišlo, jako kdybych já tam vedle sebe někoho měl. A mně se líbí na mých klientech to, že oni za mnou přijdou a řeknou: Libore, my přemýšlíme o investování, ale nechceme udělat na začátku ty chyby, které udělají všichni. Protože ty chyby v těch nemovitostech jsou drahý. Díky tomu, jak ta nemovitost je drahá, tak každá chyba se dá přesně spočítat. A takže to, co bych udělal vlastně dneska já, kdybych začínal, nebo když začíná kdokoliv jiný, tak bych si šel prostě poslechnout někoho zkušeného, který vlastně jako řekne, jak to udělat. On na to neexistuje jednotný recept, to prostě nejde říct paušálně udělej tohle. Protože do toho vstupuje to, jak ten člověk je naladěný hlavou, jaký snese riziko, jak se chce zaúvěrovat, jak spěchá do toho cíle, jakou má hotovost, jak je bonitní, z jakého kraje je. A dalších x proměnných, proto tady prostě není ten jednotný třeba recept. Ty s těma lidma probíráš a bavíte se prostě, určitě, aby se nestala nějaká bota. Jo. První nemovitost si řešil nějakým úvěrem, nebo jsi si řešil nějaký na já jsem si z toho peníze? Solarisu odnesl 10 milionů korun v hotovosti, což teda byla jako hromada peněz v roce 2013, i dneska je to hromada peněz. A věděl jsem, že za těch 10 milionů potřebuji udělat nějaký výkon. Měl jsem to napočítaný v Excelu a to mi dávalo jako nějakou jistotu toho, že to bude generovat příjem. Tenkrát jsem si řekl, že bych byl rád, aby mi to dalo třeba 50 až 100 tisíc korun měsíčně. A teď jsem zapomněl na tu otázku, promiň. Já taky. Ten začátek, jestli si to řešil hotově. Jo, takže jsem to řešil hotově. Ano. Řešil si to hotově. Takže, ale já, tam vznikl jeden paradox, jo. Já jsem totiž, já to vždycky říkám mým klientům, to je první, co ode mě slyší. Rok 2013, hypoteční krize, úroková sazba 5-6%. Sprostý slovo byl investiční byt a nemovitost v bance, jako jo. A já jsem prostě šel investovat a myslel jsem si, že tam přinesu 10 milionů, zaťukám tam na dveře, budu bonitní a oni mi půjčí 20, 30, 40. To jsem ještě neměl vyřešený, oni mi řekli, že mi nepůjčí. Že je prostě po krizi, že neví, co ty nemovitosti udělají, že jsou vysokoúrokové sazby, že mi půjčí na můj barák nebo na můj byt, ale rozhodně ne na 10. nebo 20. nebo 50. byt. Jo.
Ta doba dneska vlastně roku 2023, 2022 a dalších let, který nás čekají, je velmi jednoduchá v tom, že vlastně jako na lusknutí prstu zavolám jakýmukoliv bankéři, finančnímu poradci a on mi dokáže okamžitě profinancovat investiční nemovitost. Nebavím se o tom, jestli jak správně, jestli dobře, špatně, ale jde to. A tenkrát to jako velmi dřelo, jo. A proto říkám, že kdyby za mnou někdo přišel, nebo já jsem někoho měl a ten mi poradil, tak tady jako nesedím ze 150 let třeba s třemisty byty. OK. Ty jsi teď říkal o tom, že teď je to samozřejmě jednodušší, ta hypotéka, než v tom roce 2013. Není teď pro toho člověka, který by chtěl do toho jít, ekonomicky si půjčit v bance 5-6% úrokem, který dneska je, což byl i před těma lety. Není to špatně v tuhle tu chvíli? Samozřejmě jasný, že zase si musím spočítat asi nějakou ekonomiku, ale je ten správný okamžik? Jo, když pominu potaz to, že vlastně jako velmi nerad používám hypotéky a odpovím ti na ten tvůj dotaz, tak každá doba má svý plusy a mínusy. Mm-hmm. Já chápu to, že ty nemovitosti jsou vysoko, chápu to, že ta úroková sazba je teda výš, než bychom chtěli, ale na druhou stranu tady prostě po 10 letech najednou jako vzniká obrovská příležitost a díra na tom trhu, že se dají nakupovat jako nemovitosti zajímavě pod cenou. Relativně už jako jednoduše, jo. Protože když ti od roku 2018 do roku 2021 ty nemovitosti neustále rostou, to, co se vloží na ten trh, se okamžitě prodá, nebo téměř všechno se prodá. Handrkou si tam lidi s obálkama, vyvolávačky a tak dále. Tak se jako blbě nakupuje pod cenou. Já jsem velký zastánce toho nákupu pod cenou, protože já jako dneska nevydělávám peníze na nájmu. To je jako třešinka na dortu. Je to krásná, milá, příjemná třešinka na dortu. Já tomu říkám třetí duchovědový pilíř. Ale pokud se dneska podívám na to, jak jsem vydělal ty největší peníze, je to jednoznačně tím levným nákupem na začátku. Jo. A ta doba toho roku 23 a vypadá to, že i rok 24 je právě zajímavá v tom, že ty investoři mají žně oproti vám realitním kancelářím a realitním makléřům. OK, takže vidíš to ty teď, ten rok 2023 a 2024, vidíš, že to bude mít stejné jakoby tendenci, jakou to má teď, tu klesající, že je vlastně to, co ty si řekl, teď je vlastně velice vhodná příležitost pro investora, který je vlastně schopný komunikovat s majitelem o té ceně. Jo. Před rokem to nebylo tak jednoduché. Určitě, souhlasím. Tak přesně tohle ta doba vlastně přináší. A pokud jdu a koupím nemovitost o 500 000 korun levněji, tak chápu, že podepsat financování za 6% je drahý, ale taky si potřebuji uvědomit ten benefit toho roku 2023 a to, že se mi naskytla tahle příležitost. OK. A jak přistupuješ k těm svým nemovitostem? Jsou nemovitosti, které koupíš dobře a obratem prodáš? Nebo si prostě opravdu většinu bytů necháváš, aby že si je dobře koupil, jo, že když nastane nějaká doba? Řeknu ti jednoduchou statistiku, já tomu říkám kanibalismus, když to vysvětlím svým klientům, a to, že to z 10 bytů vím, že musím 1-3 prodat. Dělám to proto, že vlastně za ten nakoupený a zároveň obratem prodaný utržím peníze a já ty peníze nosím jako hotovost do banky do projektu, když se chci financovat. Takže proto tam mám tuhle statistiku a vlastně prodat 1-3 byty mi stačí k tomu, abych mohl neustále růst. Takže ty nakoupíš 10 bytů, když to jako shrnu i pro naše diváky, a vybereš z nich ty, který si nejvýhodnější koupil a nejvýhodnější prodáš, logicky. Ano. Ty, co nemají takovou výnosnost teď, tak si necháš na ten nájem a počkáš, jestli to třeba jakoby porok. Zjednodušeně řečeno, ano. Když to jakoby úplně... A mně se stane, že některý rok neprodám vůbec nic a pak se zblázním, jako jsem se zbláznil teď, že jsem během 2-3 měsíců prodal téměř 50 bytů. Jen tak. Potřebuješ to na nějaký jako určitě. Je to z nějakého důvodu? No, ta motivace toho prodeje je, že vlastně potřebuju kapitál, protože chci jít do nemovitosti třeba v hodnotě 150 milionů korun a potřebuju nějaký... Takže už jich máš jenom 100, to je ale málo, měl by si... Jo, no, začíná mít deprese. A potřebuji přinést tu hotovost do té banky, jo. Potřebuji se jako dál rozvíjet. Jasně. A já chápu, že prodat 50 bytů pro někoho může být jako úplný sci-fi. Pro mě to je prostě jako třetina portfolia, půjde pryč, ale já tam vidím za rok, za dva, za pět něco, co prostě vybuduju jako výrazně se větší. Máš to naplánované, je mi to jasný. Libore, jednoduchá otázka. Kdo ti prodával ty byty?
No, prodával jsem je já a prodával jsem je mezi svý klienty. Okay. Protože jsme vlastně jako udělali velmi jednoduchou akci, kdy jsme se podívali na ty mý nemovitosti. Nějak jsme je objektivně nacenili a dali jsme tam cenovku minus 20% dolů. Čili já jsem vlastně svým klientům do té komunity poslal 50 bytů na prodej a vlastně jenom to zašumělo. Aha. To bylo okamžitě pryč, to vůbec nešlo jako veřejně ven. Aha. A je to jako z dalších přidaných hodnot, který ty klienti dneska u mě mají, že i takovýhle akce já pro ně dělám. A já mám dneska spočítáno to, že pokud ty nemovitosti prodám rychle, byť třeba o 15-20% levněji, tak přijdu jako o velký peníz. Hmm. Ale na druhou stranu ty peníze mám alokovaný. Jakmile jsou alokovaný, tak mi tam běží nějaká úroková sazba někde, protože jsou uložení. A zároveň ty peníze čekají prostě na tu akvizici, na ten nákup. Hmm. A já Andro prostě nevím, jestli mi přijde v červnu a nebo za 2 roky. To je prostě jako nevýhoda investora. Ale já musím být připravený. A mě ty peníze, o který jsem přišel, díky tomu, že jsem to prodal pod cenou, nestojí za to, že přijdu o tu velkou příležitost. Takže seš v momentu, kdy čekáš a chceš velkou příležitost, jestli jsem to slítví. A důvod? Chci růst. Chci se zase naučit něco nového, protože za mnou chodí lidi mimo jiný taky, který třeba prodají svoji fabriku za 100 milionů, mají 100 mega a zeptají se Libore, tak pojď mi poradit, co s tím uděláme, že jo? A já prostě kupuju činžáky 20, 30, možná 50 milionů, ale ne 150. Takže za prvý se chci něco naučit, za druhý potřebuju růst a za třetí mě to prostě jako baví. Kam se to dá dál posunout? Máš někde hranici, že si řekneš, protože teď máš furt ještě 100 bytů, dejme tomu, ať se, který pronajímáš. Teď musí jako vynášet velice zajímavý příjem. Je to seš ten typ člověka, že prostě ty to bude projekt za 100, za 5 let to bude projekt za 500 miliardy, nebo co tě žene jakoby v tomhletom dopředu? Víš, že ty už nemáš potřebu jako jít dál? Kde je ta hranice, kam jsou, to může jsou dojít? Tam 3 věci. První věc je, že mě jako nebaví nepracovat, jo? Mm-hmm. Takže já bych to teď mohl to zavřít. A jako tak tam doma plést takhle těma palcema a pěstovat řetkvičky, tak to úplně ne, byť je pěstuju. A druhá věc je, že jako vím, že nechci umřít jako člověk s největším počtem bytů. Proto já vlastně dneska k těm bytům nepřistupu emotivně a normálně na lusknutí prstu jsem se rozhodl, že jdu prodat 50 bytů, dal jsem to o kolegyni, ta to během měsíce dvou připravila, během 2-3 měsíců se to rozprodal a najednou nemám 50 bytů. Jo. Vůbec nic to ve mně nedělá, protože mám chladně nakalkulovat to, že hledám příležitost a že ta příležitost bude podstatně lepší než tady těch 50 bytů. Takhle jednoduše. No a ta třetí věc je, že se snažím vlastně dělat to, co mě baví. Jo. Takže kdyby mě bavilo nakoupit a držet nemovitosti a až za hrob a inkasovat z toho nájem, tak to dělat budu. A mě stejně prostě v těch nemovitostech nejvíc baví vidět ten potenciál, rozkrejt ho, udělat tu akvizici, vyjednat to. Taková ta obchodníčina, kterou prostě jako nemáš, když ty nemovitosti dlouhodobě držíš. No jasně. Máš ve všech těch nemovitostech nájemníky? Určitě. Jsou nějaký nemovitosti, které jsou jako prázdné? Ne. Neexistuje. Ne. V tu chvíli je to prostě jako minusová položka. Určitě my jako dneska máme frontu nájemníků, který prostě chtějí bydlet u Váky a dneska téměř už nemovitosti jako své vlastní neinzerujeme. A pronajímáš to za tržní cenu? No, pronajímám to za tržní cenu. Řekl bych, že byly období, kdy jsem byl asi jeden z nejdražších na tom trhu. Mm-hmm. A to byly ty začátky, kdy jsem potřeboval pracovat s velkou efektivitou. A dneska zase, když se podívám, tak jsem jeden z nejlevnějších, protože já většinou nájemníkům nájem nezvedám. Mm-hmm. Hezky. Tak tebe bych potřeboval, nám ty přišlo zvednutí kanclu v Praze a nakladně. Já totiž razím jednu věc, jo. Já tady se hodně budeme bavit o pasivním příjmu, ono to je dneska už jako sprostý slovo, jo. Tak já to nazvu jako příjem z pronájmu nemovitostí s minimem času a energie. Ale v okamžiku, Ondro, kdy máš jeden z nejvyšších nájmů, tak ono tam je rovná se, bude tam velká fluktuace nájemníků. A to je potřeba si uvědomit. A dám si to na misky váh a buď chci teda velmi vysoký výnos přepočtu na metr čtvereční nebo na peníze a budu dostanu ho, ale musím se teda o to sakra velmi dobře starat. A nebo ten nájem snížím, nebo bude na nějaký průměrný úrovni a to mi přinese to, že ta starost o ty nemovitosti je úplně minimální. Jo. A my jsme se jako vydali tou druhou cestou, že prostě chceme, aby ty nájemníci u mě bydleli dlouhodobě a tak, když si ty byty prodávali, tak já tam mám nájemníky od roku 2013. Super.
A tohle je strašně zajímavé, to, co si řekl, dát si na misku vach, prostě to, jestli mi stojí za to mít sice o 3000 víc, ale každý půl rok řešit novýho nájemníka, nebo tam prostě mít o pár korun míň a mít jistotu, že tam mám teď 10 let, si řekl, nebo 2-13 někoho, kdo prostě platí a je tam jako OK. Pokud těch bytů máš 5, tak to chápu, jako, že tu efektivitu uděláš. A pokud jich máš 100, tak už jako ta agenda, ta operativa je ti to schopna jako tak zprotivit, že pak přemýšlíš, že si to stojí za to. Hezky. Vidíš pro ty lidi, kteří teď začínají investovat, že by měli začít na něčím menším nebo na něčím větším. Tam se proto, protože třeba když začíná nováček v realitách, tak říká, já začnu na jedno KKčko. A říkám, to není vůbec potřeba, začni klidně na baráku za 10 milionů. Není nutný jako se toho bát. Jak to vidíš ty jakoby pro toho, kdo chce v tomhle tom začít? Já to ukážu na svém klientovi. Představte si klienta a my s ním vždycky jdeme individuální cestu. A velmi často jako pracujeme s tou hlavou, ze strachem, s nějakýma předsudkama. A prostě já dostanu klienta, který řekne, jsem střelec, snesu velký úvěrový riziko a nebo vsazení na jednu kartu a tam třeba jako jdeme do velkých akcí, pak mám klienta, který řekne, mě by to stresovalo, já potřebuji klůček po klůčku, jsem konzervativní, minimální riziko, no tak jdeme dělat malé věci a na nich se to jako pomalu učíme. Zase neumím na to jako nějak paušálně odpovědět, je to především o hlavě, já jsem velký zastánce toho, že tenhle ten obor by člověka neměl stresovat, ale jako měl by ho bavit, protože to právě dělá kvůli té svobodě, jo. A ne, abych si tu svobodu zprotivil tím, že si prostě budu na sebe dávat jako extrémně velký cíle, tlaky, jo. Tam, když se bavíme o bance, tak na těch projektech předpokládám, že se bere úvěr na ten daný projekt a ten člověk to nebere vyloženě na sebe, jakoby na tu osobu v některých těch větších věcech. Jo. A v těch menších, když jdu koupit byt, tak si to ten člověk vezme i na sebe, nebo už ho ženete na... Nejčastější otázka, kterou dostávám na fyzika nebo na SROčko, zase těžký odpovědět. Máš banky, které prostě preferují fyzickou osobu, máš banky, které preferují SROčka, do toho ti vstupuje daňová problematika, fyzická osoba má časový test 10 let, takže když za mnou přijde klient a řekne, já tu nemovitost chci koupit a v horizontu 3 let prodat, řeknu, že ten fyzika si úplně není ideální, protože ho budeme danit. Pojďme to strčit do nějakého strukturovaného holdingu, kde jsou daňové prázdniny po roce a pojďme si prostě šáhnout na ty daňové prázdniny. Jo. Takže do toho vstupuje zase tolik proměnných, že odpovědět, jestli fyzik nebo SROčko, by bylo jako silně zavádějící a vždycky je to o té cestě a o tom cíli, kam ten člověk chce dojít. OK. Ještě k tomuhle jedna věc. Lidi mají většinou neděle věci ze strachu. A ve chvíli, kdy já se rozhodnu investovat do 5 bytů, mám nějaký kapitál, asi by člověk měl mít aspoň nějaký trošku kapitál, ale většinou si veme nějaký úvěr. Neděje se ti to, že se tohodle ty lidi bojí toho jakoby závazku, že najednou měsíčně platí jako obrovský peníze? A nemusí teď jakoby skončí nájmy, nájemníci mi vypadnou nebo něco, kde já na to vlastně jakoby vezmu. Jedna z devíz pro ty naše klienty je to, že my vlastně dneska už jako jsme vytvořili velkou komunitu klientů, investorů, kteří se scházejí a už to není o Vákovi, ale je to prostě o té komunitě částečně a oni tam prostě přesně tohle mezi sebou jako sdílí a slyšíš tam takový ty poučky jako špatný dluh, dobrý dluh a pasiva a aktiva v nemovitostech a tak dále. A já myslím, že vlastně je to všechno způsobený tím, že ten člověk, když má kolem sebe nějakou bublinu, tak ta bublina se ho snaží jako odvrátit od nějakého rizika. Rodiče, partnerka, ti nejbližší a říkat, hele, nevystupuj prostě, nebo nevstupuj do toho rizika. Máme se dobře, pojedem na jistotu a velmi často to pak jako způsobí, že ten život se asi jako nenaplní podle toho, jak oni by chtěli. A naopak, když oni z tohohle dokážou vystoupit a teď se vlastně jako postaví do té komunity, kde je stovky klientů a všichni mají jedno společné téma investování a třeba i strach a půjčování peněz, tak oni zjistí, že vlastně ta bublina jim strašně zkresluje jako pohled na věc a že vůbec není potřeba mít ten strach, jo. Protože jestli já něco s klientem neustále řeším, tak aby jsme měli zadní vrátka a rezervu, já ho nechci jako poslat do pekel, ale chci, aby byl spokojený, dal mi dobrou referenci a poplácali jsme se po 5 letech po zádech. Takže dáváme na to jako velký pozor,
a vlastně snažíme se edukovat toho klienta, že a kontrolovat mu taky tu investici, že v okamžiku, kdy tam jde investovat, tak to má posvěcení sám ze své vlastní hlavy, má to posvěcení od nás jako konzultantů, ale má to třeba taky posvěcení od banky, kde sedí super kompetentní lidi, kteří nedělají nic jiného, že počítají prostě ty nemovitosti do zblbnutí. Taková krátká otázka. S kterou bankou spolupracuješ nejradši? Dá se to říct? Nedá. Mám dneska vlastně tři banky. Hypotečku, Obrbanku a Monetu. To jsou tři, které točíš? Jo, to jsou vlastně banky a každá z těch bank umí úplně něco jiného. A já je vlastně využívám podle toho, jakou cestu jdu já, nebo jakou jdou cestou mít klienti. Ty už v těch bankách musíš mít svůj kancelář, ne? No, svůj kancelář tam nemám, ale máme už tam dobrý cest, jaký dálnice. To si myslím. Jsou nemovitosti, které nemáš zaujerovaný, kde máš jenom jakoby z hotovostí? A poměrově, když to vemeš, musí být víc jakoby tak zaujerovaných přepsoukání zrovna, ty jsi ten člověk, který prostě ty peníze chce točit a radši tam bude mít úvěr, umí si to jakoby spočítat. Tak já to mám plně jednoduchý. To portfolio, když teda vezmu těch 50 prodaných bytů, že bych je teda ještě měl, tak má třeba necelých 200 milionů a já tam mám dneska nesplacený dluh 40. Jo, takže tam pracuju s velmi nízkým zadlužením oproti tomu portfoliu. Tak to bych čekal teda, že mi řekneš jako mnohem větší. Ale jsou investoři, kteří se nebojí a máš klienty, kteří prostě mají třeba 70%? No to já mám klienty, kteří mají i 100%. Jo, to je prostě to už je velký riziko. A ty se na to zeptáš a řekneš, že je tam velký riziko, jdeš do toho. A on řekne, já chci velký riziko, pojď to se mnou udělat. A teď my rozevřeme ten vějíř těch možností a strategií a já řeknu, hele, já bych teda do toho nešel. A on řekne, ale já do toho jdu, protože nemám co ztratit, jsem magor, jsem střelec, snesu velký úvěrový riziko. A já řeknu, já na to nic nemám. Na to nemůžu nic říct. Jasně. Jo, ale samozřejmě vždycky se snažíme být i nějaký zadní vrátka, když prostě máme takhle vysoký zadluženosti. Ale chraň Bůh, já jako nechci chodit a říkat, mějte velkou zadluženost. To ne. Ale to je dobrý, že ty jako ta hlavní, když to řeknu, postava tady v tom biznise a v té vaší komunitě, nejseš ten střelec, přesně dělejte to, zadluž se, vyděláš, že seš jako, že si myslíš, jak to myslím, že to je takový ten americký styl, zahojte všechno, opuste všechny a pojďme vydělávat miliony, jo? Ne, naopak. Že ty lidi, že prostě si myslím, že tam bude malej odpad, možná žádnej lidí, kteří by přišli a řekli, hele, já jsem přišel o střechu nad hlavou. To se nám jako nestalo a musím zatím ukázat, doufám, že nestane. A přesně my neděláme ten americký způsob. My děláme jako velmi konzervativní. Kdy my řekneme, ty máš rodinu, vy tolik vyděláváš peněz, máš tolik času a já ti na to musím napasovat ideálně 2-3 cesty. A jedna cesta bude konzervativní, pak průměrná a možná nějaká agresivnější a ten výběr je na tobě. OK, super. Debora, jdeme na křížový výslech. Dám ti otázky, dva typy věcí, které řekneš, která je ti bližší. A pak nějaký takový jenom drobný rychlý otázky. Jdeme na to? Já jsem si tady hned u první připsal jednu, potom, co jsme dosedli, protože zní, aby si vybral byt, dům, co je ti blíž. Tak jsem to rozšířil a mám tam byt, dům, činžák. Činžák. Já jsem to věděl, takže jsem to tam dopsal. Rodina, práce. Rodina. Peníze, postavení. Peníze, postavení, těžké, to jsem teda nečekal, neumím na to odpovědět, někdy lepší peníze, někdy lepší postavení. Jo. A teď pozor, Porsche nebo Ferrari? No, tak asi Porsche. Životní vzor? Životní vzor, určitě můj taťka. Super. Největší tvoje slabina? A netrpělivost. To bych zrovna neřekl do tebe. Nejsilnější tvoje přednost? Tak na branku. Největší počet koupených bytů za měsíc, odhadem? 30. Slušný. Nejdražší koupená nemovitost, jestli můžeš říct? 40 milionů. A nejlevnější koupená nemovitost? 150 tisíc. Hezky, super. Děkuju, to je všechno. Děkuju. Jdeme dál. Když jsme se tady teď bavili o těch nejdražší koupená, nejlevnější koupená, jakou se zaměřuješ lokalitu? Je vyloženě lokalita, protože je mi jasný, že ty jsi z Kadaně, říkám to dobře, tam jsi začal, tam máš nejvíc asi portfolia. Ano.
ale je z pozice investora, že víš, tahle ta lokalita, nebo když já za tebou přijdu jako klient, hele, Varum se vyhní. Mm-hmm. Nemá smysl tam kupovat. Nebo tady se zaměř na tuhle lokalitu, protože tam se dobře pronajímá. Je někde něco, co ty jsi takhle zaměřený vloženě? Tak já to vysvětlím. Já jsem vlastně z Kadaně, nejdřív jsem ty byty nakupoval v Kadani a pak jsem vlastně šel jako do jiných krajů, protože jsem začal hledat velký bytový domy. Takže já dneska nejvíc nemovitostí mám v Karlovarském kraji. Mm-hmm. A já jsem zrovna řekl Vary. Jo, a shodou okolností v té Kadani jsem právě prodal těch 50 bytů, nebo prodávám. Takže vlastně já dneska v Ústeckém kraji nemám téměř žádný byt, tam odkud pocházím. Mm-hmm. A já jako investor dneska už koukám do celé České republiky, jo, protože pokud hledáš nemovitost od 50 do 150 milionů, tak prostě musíš celou Českou republiku. A zrovna ty Vary jako je pro mě něco, co je extrémně složitý, jestli chce někdo investovat do Varu, tak já prosím říkám hlavně nechoď do Varu. Jo. Tak jsem to typnul, jako by to přišlo zrovna takový, že to tam nebude úplně. Pochopitelně pak jsou města typu Praha, Brno, kde když investor tam chce investovat, tak první, co ode mě slyší, potřebuješ na to velkou hotovost, aby jsme tam to divadlo jako mohli rozehrát, jo. A to jsou jako desítky milionů korun. A jinak si myslím, že pak zbytek té České republiky, tak si s tím dokážeme poradit. OK, OK. Jak hledáš nemovitosti? Jedeš na S-reality? Hele, jeden z důvodů, proč já dneska dělám to poradenství, je, že mám velké množství klientů a oni mi přináší jako zajímavý typy. Jo. A buď ty typy dělíme vlastně zase do té klientely, anebo si ty typy nechávám, když to jsou prostě jako velký činžáky. Takže poslední dva činžovní domy, které jsem koupil, tak mi přinesli mý klienti. Hezky. A musím se teda jako přiznat, že vlastně poslední čtyři činžáky já už jsem nekoupil z S-Realit, ale koupil jsem jako z šedého trhu, kde se neinzerovali a kde mi někdo dal typ. Takže už to tvoje jméno je tak, tak, vidí, tak, hele, tak. Tady běhá Libor Váka, který je investor, mohlo by ho to zajímat. Přesně tak. A to je pro tebe jako pro investora jako asi lepší. Je to zajímavý. Určitě je to zajímavý. Na druhou stranu dneska, když s klientama kupujeme nemovitosti, tak u 90% klientů používáme S-reality. OK. Tam prostě leží pokladů. No já si myslím, ale teď, jaký je, já jsem klient, jdu S-reality, nemám jméno Libor Váka, aby za mnou chodili lidi. A jak dlouho trvá, než, nebo ten proces, jestli můžu říct, než najdu tu vhodnou nemovitost. První, kouknu na S-reality a už tam bych měl jako říct, hele, tohle mi zajímá, tohle vypadá takhle. A pak jdu řešit cenu, nebo? Jo, já ti to vysvětlím. Já tam s klientama pracuju s tím prizmatem toho, že musíme nakupovat pod cenou. Ale to je jako řečnická, nebo já položím řečnickou otázku, co je nákup pod cenou. To hezký je, že každý to má úplně jinak. Někdo má minus 10%, někdo minus 20%, někdo minus 50%. A ona tam funguje jednoduchá přímá úměra. Čím více chci nakoupit pod cenou, tím déle ten celý proces trvá. Takže zase, klient, když prostě potřebuje rychle vstoupit na ten realitní trh z jakýhokoliv důvodu, tak si jako nadefinujeme, že chceme kupovat 10-20% pod cenou a to jako relativně, to jsme schopni kupovat třeba už za měsíc. Pak mám klienta a třeba to ukážu na nějakém mladém klukovi, který má 30 tisíc měsíční příjem, má 300 tisíc na účtu, tak já s ním nemám kam spěchat, já s ním potřebuji počkat na to bingo a počkáme si klidně 3/4 roku. Protože já s ním potřebuji udělat jako velmi levný nákup pod tou cenou. Čím levnější to bude, tím lépe ho to jako dokáže vystřelit do toho růstu. Lepší odhady, lepší scoring v bankách, lepší daňový přiznání. Ono se začne nabalovat. Jo. Takže dneska, když na to mám odpovědět, tak s těma klientama potřebuji od jednoho měsíce do půl roku. Ale jako na těch S-realitách se málo kdy objeví podstřelená nemovitost. Takže vy jdete do toho s tím, že tato nemovitost v této lokalitě by mohla být zajímavá. Jdeme majitele zkusit stáhnout cenu dolů? No určitě. My vlastně jako nehledáme levné nemovitosti na S-realitách. My hledáme okruh nemovitostí, který by nás mohl zajímat. A já všem klientům říkám, jako ten nákup pod cenu a to výnosový procento se dělá v terénu, ne na S-realitách. A teď jedno, jestli si to představíme jako obchodování, vyjednávání nebo hledání nějakého okna příležitosti při tom nákupu. Ale musím být v tom terénu. Můžeš prozradit, co je výnosový procento? Výnosový procento je vlastně jako ukazatel návratnosti nemovitosti. A to výnosový procento má tu krásu v tom, že ať kupuju byt, činžák, hornou půdu, logistiku, sklad, komerci, tak si to všude dokážu napočítat. A to výnosový procento jsem schopen srovnat skrz celý ten trh. A
Dneska, když si udělám výnosový procento v Praze, tak se dostanu na 1-2%, a když si udělám v Ústí nad Labem, dostanu se na 6-7%. To znamená, že počítáš nákup, možný nájem, nějaký, to je to roční výnosový procento. Takže mě to vyjde, co jsem do toho dal, počítáš do toho i úroky jakoby z hypotéky? A těch metodik, jak spočítat výnosový procento, několik. Jak vždycky klientům ukazuje jeden vzoreček a ten vzoreček je ten nejjednodušší, protože tam je velmi důležitý dodržet pořád neustále tu stejnou metodiku, jo? Ty jabka s jabkama srovnávat a najednou si to, a ne si to u bytu číslo jedna spočítat výnosový procento z vlastního kapitálu, u druhého bytu spočítat výnosový procento z celé kupní ceny, u třetího počítat výnosový procento minus hypotéka, RPSN, pojištění, vinkulace a tak dále. To je špatně. Jedno si nastavím to, nebo to, ale jakmile jedno nastavím, tak ho potřebuji držet. OK. A to znamená, že já si tohle to nastavím a vyjde mi nějaký roční výnosový procento. A otázka na tebe, co je zajímavý výnosový roční procento, když mi vyjde nějaký číslo? Aby dneska při úrokových sazbách 5-7% vycházely nemovitosti, tak 10%. Takže aby si měl 100% toho, dejme tomu 80-100% toho, co jsou ty úrokové sazby, 5-6%, od toho vycházíš, tak aby 10% vyšlo roční výnosový procento. Jo, to ti dává hlavu a patu jakoby pro tu investici, že řekneš, Ondro, do tohohle pojďme, protože tady nám vychází dobře výnosový procento. To, že to bude dobrá koupě, je jasný. Ale já tam vidím zatím jednu strašně důležitou věc, a to je růst. Takže já vím, že když klient začne kupovat s výnosovým procentem třeba 9-11, tak ho nikdy nezastaví ta ekonomika, ale bude moc neustále růst. Jestliže ten klient začne investovat, nebo kdokoliv začne investovat s výnosovým procentem 5%, typicky třeba v Plzni, tak vím, že jednoho dne jako narazí do zdi a bude přeúvěrovaný, bude tam vysokou míru zadlužení, bude chtít růst, bude mu to chutnat, ale nepůjde to prostě ekonomicky. Ve chvíli, kdy najdu nemovitost, která je o půl milionu, o milion levnější, než je tržní cena, ale nevychází dobře výnosový procento, na co teď jako bych měl koukat? To výnosový procento, já vždycky všem říkám, že až na druhé pozici. Ta první pozice je vždycky udělat nákup pod cenou, protože tam jsem vydělal ty peníze. To je ten základ. Já to můžu kdykoliv prodat, kdyby cokoliv a neprodělám na tom. Tak, to je ta investorská svoboda. Vezmu a rozhodnu se, jestli prodám nebo pronajmu. A nebo pronajmu. Okay. A stalo se ti, že jsi prostě nakoupil, myslel jsi si, že pod cenou, a vlastně to nebylo pod cenou? No, určitě v začátcích, jo. Udělal jsem chyby. Patří do toho, mám tam pár nemovitostí, které jsem koupil špatně, obrat. Jakmile jsem to zjistil, tak jsem je prostě prodal. Dokonce tam mám i prodej jako s mínusem. Ale prostě jsem nedokázal vydržet ten pocit té chyby v tom mém portfoliu a potřeboval jsem to jako vyčistit. Svítilo ti to tam, říkal si, tohle potřebuji. Tak, musí to jít pryč a hned jsem se z toho jako poučil. Hezky. Stane se to u tvých klientů, že se nakoupím, že samozřejmě na věci, že vy teď můžete nakoupit a nějak předpokládáme, že trh někam půjde. Ale úplně to nevíme. Stalo se za tu dobu, nebudeme se bavit, co by mohlo být, ale za tu dobu, co to děláš, ty anebo s tvýma klientama, že se prostě nastalo, hele, s tím jsme nepočítali, že ceny půjdou jako dolů. No, nám se tam stává jiná věc a to, že tu nemovitost jdeme, koupíme ji s nějakým záměrem a třeba teď ten realitní trh zakopl a to jsme nečekali před rokem ještě, před rokem a půl. A rychle s tím klientem máme vymyšleno, protože jsme někde vzadu udělali nějaký rezervní plán, že tu nemovitost třeba nebudeme držet, ale prodáme ji. A nebo naopak, místo držení tu nemovitost jdeme prodat. Čili zase tam máme otevřený ty vrátka těch možností, že my reagujeme operativně na ten trh. A to je pro mě jako strašně důležitý, jo, protože jak říkáš, já tu křišťálovou kouli nemám ani ty. A nevíme, co se prostě může stát. Možná to zbuchne o 30%, možná se nestane nic a možná za 5 let to zase bude o 40% dražší. Tam je zajímavý, že ty si teď vlastně řekl, že podívám se na to, že to vždycky hodnotíš jako z té perspektivy, že se na to podívám a řeknu, hele, pro tebe je vhodnější, ano, seš teď mínus, jak já nevím, nějaký akcie, kryptoměny, ano, teď to padlo, ale drž to, protože to půjde nahoru, anebo nejseš v pozici, kdy to můžeš držet, pojď to prodat, sice na tom něco proděláme, ale tady máme druhou nemovitost, na který se nám to vrátí. Chápu to dobře, a tohle většinou dopředu už máme jako vymyšlený. Super. Libore, ty jsi říkal, že jsi to ze začátku dělal sám a dneska to v nějaký fázi končí. Máš nějaký tým lidí? Určitě. Jak ten tým lidí, protože jako 150 bytů, já jsem jako nějaký byty pronajímám, nebudem se bavit kolik, jako takhle, takže já jako vůbec nejsem tvůj parťák na
tuhle debatu, jo. Ale to, proč se o tom chci bavit, je, že vím u jednoho, dvou, třech bytů, jak mě otravovali ty nájemníci, mm-hmm. tamhle jsem řešil, že prasklo tamhle tohleto, mm-hmm. 150 bytů. Mm-hmm. Kdo to řeší? Jak to řešíš? Já mám dneska správce a ten má kapacitu kolem těch 150 bytů. Dneska vím, že když prostě člověk tomu věnuje full time, celý měsíc, standardně od pondělí do pátku 8 hodin pracovní doba, tak je schopen zvládnout 150 bytů. Mm-hmm. Takže já si vlastně dneska se svým správcem dám jednou za měsíc kafe, oběd, kouknu do toho strategicky, co se tam děje, dám mu za to peníze, poděkuju, řekneme se, kdy se uvidíme příště, a to je jako celý můj vstup do těch nemovitostí. Jo. Čili jako na lidský zdroj to není zas tak složitý, jako velký objem těch nemovitostí. No a pak jsou rekonstrukce, tam mám zase prostě jako dalšího člověka, jednoho až dva, který prostě nedělají nic jiného, než dělají inženýrinky, projekci, stavařinu, řemeslníky, kontrolní dny a tak dále. A vlastně mají za úkol mi za rok a půl prostě předat činžovní dům prostě v mašličkách, který já zase vezmu a předám ho správci. Hezky. A kdy jsi do téhle fáze došel? Protože to určitě nebylo z začátku. Tak ona to byla taká znouzecnost, díky tomu, že já ten čas dávám těm svým klientům, tak jsem se stal takovou jako kovářova koubilou, která chodila bosa. A najednou prostě já jsem upřednostňoval klienty a to mý portfolio trošku strádalo, tak jsem jako bouchl do stolu, říkám, tak takhle už ne, tak musím to jako zprofesionalizovat. Takže toho správce já dneska mám 4 roky, co se týče stavařiny, tak to bude rok, kdy prostě mám kolem sebe tým, který prostě dělá stavařinu. Jo. A kdy byla ta hranice, protože zase se budeme bavit o tom, někdo, kdo začne, a jak to i řešíš jakoby se svýma lidma, toho, že si to překlopil, že ten člověk na začátku ke dvou, ke třem bytům si nedá správce, stojí ho to další peníze a tak dále. Takže musí dělat všechno. Ano. Kdy byl ten okamžik, kdy už si říkal, tohle už jako nedám, u jakého počtu bytů, a to vlastně jako to byla jedna z mých velkých chyb na té cestě, a to, že jsem strašně dlouho dělal já sám tu operativu a tu agendu a mě utekly příležitosti, na které jsem neměl chuť, energii a čas. Takže já si myslím, že pokud dneska někdo má 3 byty, tak asi správce zbytečný, ale pokud už někdo má 8 bytů nebo 10 bytů a chce se tomu věnovat, tak ten správce tam jednoznačně do toho patří. A já už dneska klientům jako na plnou hubu říkám, podívej se, zliže máš 10 bytů, pojďme vzít těch 10 000 korun a dáme tomu správci. Vím, že je to bolestivý, ale taky si pojď uvědomit a neudělej tu samou chybu jako já, a to, že ti tady utíkají příležitosti, protože tamhle odvetáváš švapku, tady prostě řešíš topenáře, tam řešíš výměnu nájemníka, ne, ty potřebuješ terénu a hledat ty příležitosti. To je ta tvoje deviza, ta tvoje silná stránka. Tuhle agendu, tu operativu prostě nasmluvníme. Jaký máš názor na investice typu koupě prodej? Jsou investoři, kteří přijdou za tebou, že řeknou, ale já nechci držet nájemníky, já chci koupit, dobře, prodat a točit to, baví mi to. 50% klientů flipuje nemovitosti, dělá nákupy a okamžitý prodej. Že nemají typ, že já jsem třeba taky ten typ, jako že mě to úplně nebaví, on se pak nic neděje, nájemník ještě je to takový, a že tady prostě koupím, prodám, koupím, prodám. Takže i tohle, co se zastánce, že jako... Jednoznačně. Tak já jsem zastánce toho, že ty nemovitosti mě baví a že je potřeba v nich vydělat peníze. A jestli to je tím, že budu dlouhodobě držet nemovitosti, nebo že ty nemovitosti budu flipovat, čili nakupovat a prodávat, je boost. Okay. A naopak, já jako mám rád i třeba kombinaci těchto dvou strategií. Děláš to samý. Dělám to samý. Libore, blížíme se do samotného závěru. A myslím, že bychom si mohli povídat ještě hodiny a hodiny. A že to je jako velice zajímavý téma. Ale pojďme na závěr jenom shrnout, jestli to jde. Jakoby co vlastně ten proces obnáší, jakože když já řeknu, abych ti to vysvětlil, makléř, teď přijdeš, získáš nemovitost, musíš dojít na náběr, zarezervovat, prohlídka, jo, teď tady ten proces, ano. Co všechno obnáší vlastně od toho, že hledám nemovitost, po ty další kroky. Jsme schopni to nějak v bodech jako v rychlosti přeskákat? Asi jo, tak nejdřív si vlastně jako musím vyčlenit, v jaký lokalitě to chci, kolik peněz do toho dám, vložím, jak se chci zaúvěrovat, jakou tam budu mít páku 30, 50, 90, 100%. Zároveň, pokud to na tohle dokážu zodpovědět, tak je tam nějaký daňový aspekt, fyzik, SROčko, a pak vlastně jdu do terénu, začínám ty nemovitosti hledat. Nejdřív je hledáme skrz reality.
následně jdeme do toho terénu a vlastně ten terén nám začíná generovat nemovitosti, které jsme schopni nakupovat. V okamžiku, kdy nemovitost koupíme, tak vlastně jsou dvě varianty, nemovitost necháme v tom stavu, anebo tu nemovitost rekonstruujeme. Jakmile ta nemovitost je připravená na nájemníka, tak vlastně je to obsazený nájemníkem, klasická nájemní smlouva, a pak je tam ten benefit toho příjmu z nájmu. A nebo naopak se rozhodnu, že toho nájemníka nechci a tu nemovitost prodám. OK. Děkuju moc. Děkuju za tvůj čas. Moc příjemný povídání. A já si myslím, že bychom to někdy mohli dát ještě na nějaký druhý kolo. A my děkujeme, že jste dokoukali až do konce. A každopádně, ať na to nezapomeneme, tak Libor tady pro vás má jednu takovou zajímavou věc, nebo spíš poptávku, když to řeknu, tak je to tvoje, Libore. Já už jsem to zmínil několikrát, to, že jsem v situaci, že hledám nějakou zajímavou nemovitost v rámci celé České republiky, 50 až 150 milionů korun, chci z toho udělat bydlení, čili intry, školy, činžovní domy, cokoliv, z čeho se jde udělat bytové jednotky, takže pokud byste měli nějaký tip, budu za něj rád. Děkuju za tu příležitost. Za málo, rádo se stalo. Ty procenta pak mezi sebou vyrovnáme. Přátelé, děkujeme, mějte se krásně, ať se daří, a děkujeme, že nás sledujete. Mějte se.